hlášení odpuždění vlaku. Rychlík číslo 933 linky E10 do pravce České dráhy do stanice Trutnov hlavní nádraží s odjezdem 18 hodin 9 minut bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení odpuždění vlaku. Vlak RG číslo 1049 do pravce RegioJet do stanice Brno hlavní nádraží s odjezdem 18 hodin 15 minut bude o 25 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1049 operating by RegioJet to Katowice Hlavní Nádraží and Brno Hlavní Nádraží departing at 18:15 is delayed by 25 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení odpuždění vlaku. Vlak RG číslo 1049 do pravce RegioJet do stanice Brno hlavní nádraží s odjezdem 18 hodin 15 minut bude o 50 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1049 operating by RegioJet to Katowice Hlavní Nádraží and Brno Hlavní Nádraží departing at 18:15 is delayed by 50 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení odpuždění vlaku. Rychlík číslo 676, linky F20, do pravce České dráhy, do stanice Děčín hlavní nádraží, s odjezdem 18 hodin 45 minut, bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, rychlík číslo 884 linky R18 do pravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 19 hodin 10 minut z provozních důvodů do pravce nejede. Prosím pozor, hlášení odpuždění vlaku. Osobní vlak číslo 8861 linky S7 do pravce České dráhy do stanice Český Brod s odjezdem 18 hodin 41 minut bude o 25 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení odpuždění vlaku. Rychlík číslo 963 linky R9 do pravce České dráhy do stanice Žďár nad Sázavou s odjezdem 19 hodin 6 minut bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení odpuždění vlaku. Rychlík číslo 953 linky R10 do pravce České dráhy do stanice Hradec Králové hlavní nádraží s odjezdem 19 hodin 9 minut bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady